Takže čau lidi, vítejte u druhého dílu ze hry Ark Survival Evolved. A na začátek chci říct, že tohle už měla popravdě být čtvrtý díl, ale no, druhý díl a třetí díl byl přetočený. Já jsem se na to koukal a říkal jsem si, no, je to takový nudný. Tak jsem je vymazal. A jo, to je teda druhý díl. A já vám ukážu, co jsem všechno udělal v tom druhém dílu a ve třetím. V druhém dílu jsem zvětšil barák. A ve třetím už ani nepamatuju si, co jsem dělal, ale to je jedno. Tady vemu maso. Ale jo, mám smithy. Pec, mám nějaký ty toolsky. Toolsky. Mám i narkotika, nebo dělal jsem si narkošípy. Otejmoval jsem si to parasaura, abych měl narkoberisky. Otejmoval jsem si i tady toho Pteranodona, ale Kramodon. Unese mě? Jo, unese mě. Tak. Já jim budu dávat do rychlosti. A budu muset jít do to výdrže, já jsem měl dát do výdrže, já jsem ale byl bec. A dneska se trošičku proletíme. Koukneme se, co je kolem nás. Za různý dinosaury. Jak jsem říkal, našel jsem ten krystal, takže už jsem si mohl. Je to je kompe. Aj. Takže jsem si mohl vycraftit ty soul trapu a awesome spine glass. A jasně, jakmile jich je víc, tak oni začnou točit. A já nemám volat tu energii do prdele, to bude problém. Třeba okamžitě nějaký rychlý kill. Když budeme takhle trošičku lítat. Aha, já to nemůžu. No, tak to pozapím takhle, jednoduchý. Chtěl řešit jinak, ale nevadí. A ještě já mám level. Jo, jsem je trošičku level, no. No, čeho si dám. Nevím. Takhle. Nějak pozabíjet nějaký lehký diny, ale tady je tech parasaur, ale to mě nějak nezajímá. Potřebuji výdrž, hlavně výdrž. No. Koukneme se třeba na Fiominku, najít a ochočit. Tady, pero, jsem nechtěl. Ale ono to možná bude pomalý lítání s tím, tím. Pterem, no. Bohužel. A nebo ochočíme lepšího ptera. Asi jo. Najdeme lepšího ptera. S velkou výdrží. Max level mám 150, takže najít aspoň tak nejmín 150, no. Protože tohle to nejde s tím lítat. To je pain. Ten byl. To je tady. Endure, Savnus. To tamovat nebudu, ten je pain. Já vím, jak se tamuje, ale je to otravný. Jo, 130. Hele. Já si
Tady uspím. Já tady nemám bolu, co? Když mi to vydržíš, tak... Tě uspím. Bola. Tak, píšu. Tak. Ne. Odlítáváš ty. Vákle. Mně se líbí strašně tenhle trajk, ale on je malý level. Dneska zase dáme nějaký to tejmování. Já se s tebou přemýštím jinam. Mně se strašně líbí ty barvy, co tu jsou. Ale nevím, jestli budu nějaký tejmovat, že si chci třeba vybřídit vlastní třeba. No. Akorát ten pterokamzo. Jo, ten je ve vzduchu, no. Je ten dlouhou dobu asi nesedne. Ten pronto je taky hezký. 50 to nic. Ale Fiamine, je. To bych mohl vzít. Ale já se tím pádem letím pro Berýské. Ten zelený dodo? Lol. Fiamine ochočím jen kvůli tomu, že až budu mít greenhouse. Tak abych už měl nějaký... Ty hovna, když to takhle řeknu. To je 130, ale to má 277, to nic. Já, když to bude pomalý, jak debil. Počkej, já ji zkusím zapulovat, já jsem totiž blbej. No jo, lidi, mě musíte... Totiž blbej. Růžová tamhle, to musím jít. Takže když... Ale jedno z toho, ta se pojď utopí. Nebo ne. Nebo neutopí. A tebe? Tebe musím mít. A hlavně jen kvůli té barvě. A u tebe mi je jedno. Jaká barva budeš.
Ty Alistro. Ale tamhle je Karno. 15. To tam je, to je Baryonyx. A jo, malej level. No, já si dám na tracker i tu druhou. Oni jsou... Aha. Dvě holky, nice. Tamhle, tamhle mod. Kde to je? To je Dekurus. Necho. Ne. Nech mi to dojet. Kuruse, ty svině. Meet Argenta, tak si ho pick upnu. Ale počkej. Jinak. Kus. A počkej. Já si teda zabiju ještě toho Baryonyxa. Že toho do jeho chci. Kde? Tam zmizel. Jsem slepej. Totiž. Jo, tady je. Dneska to bude menší taming tým. Taming... ten. Díl. Ty nefunguješ na to? Takže funguje. A děkuju. $7,000, tak to ty vole nevidím. A úspěšný taming. Robíš ty debil. On fakt nejde na bolu, já myslel, že jde. Aha, tak fakt nejde, no tak my bad. Já jsem si myslel, že jde. Já ho seru, já ho tejmnu až potom. Teď ho seru. To píči. Nevadí. Nějak mi je to jedno. Až se mu ztratím z dohledu, tak ona všechno zapomene. Počkej. Tak. Pozatím vyhodím, to nepotřeba. Pocem Fiamině. Já jim ono to vemi s itemama. Já jsem myslel, že vždycky, že to nebere itemy. Tuž. Já jsem minule hitnul, viď? Ale teď už na to asi zapomněl s tím tvým malým mozečkem. O, ty hovno modrá. A, co? 30, ale ta je tam furt nahoře, vole. Blbá. No nic, asi pro tenhle druhý díl by to bylo všechno. Já jsem vyhážu. Ty Fiamine. Bych měl. Uh.
abych měl tu náhledovku. Vypadni, že jsem nikdo nezval tu náhledovku. Udělám ještě takhle náhledovku. Vidíš. A to je jedno. OK, díky vám, že jste se koukali na druhý díl. Budu rád za like, za odběr a zatím čau čau.